Dobrý večer. Já vás tady vítám jménem Unie grafického designu na dalším semináři. Tentokrát jsme zvolili téma komunikaci s klientem a naším hostem bude pan Zdeněk Sládek z grafického studia Dost dobrý design, které patří mezi zakladatele Unie. Je to Milan a Zdeněk Sládkovi tu myšlenku na vznik Unie iniciovali. A shodou okolností v té době jsme byli s určitou skupinou lidí v takovém e-mailovém kontaktu, takže nakonec jsme se sešli, tuším, že nad Kulečníkem ve studiu Mouše, poprvé, jestli se nepletu. A nejdřív v hospodě a pak nad Kulečníkem. A dali jsme zjistili jsme, že máme hodně společných témat, že máme hodně společné cíle, že jsme všichni takový optimisté, kteří máme pocit, že je potřeba pro ten obor něco dělat i nezištně ve volném čase. A tak vlastně vznikla Unie grafického designu, takže budete-li chtít i poznat pana předsedu, stojí tady v růžové košili a vybíral do vás vstupné. Já zase jenom zmíním pár technických věcí. Seminář nahráváme, kdyby někdo z nějakých důvodů zásadně nechtěl být nahrán, nebo jeho nechtěl, aby se na záznamu odstla jeho otázka pro přednášejícího, tak se pak domluvte na konci s kameramanem, aby tomu došlo. Jinak můžete, aspoň doufám, Zdeňka kdykoliv přerušovat dotazy, já tady budu stát s mikrofonem. Ale prosím, mějte dotazy na mikrofon, protože pokud nepoložíte dotaz na mikrofon, tak na té kameře bude ticho a bude slyšet jenom odpověď. My prostě potřebujeme, aby se tam nahrala i ta vaše otázka. Jinak se samozřejmě můžete ptát i na konci. Toto je poslední seminář před prázdninami. Červenec, srpen bude určitě bez seminářů. Jestli bude v září nebo ne, to ještě uvidíme. Mám pocit, že loni záříový seminář buď nebyl, nebo ten předchozí, že se moc nevydařil, protože to bylo příliš brzo po prázdninách a nikomu se nechtělo, všichni měli jiné starosti než semináře, takže nejspíš začneme až v říjnu. A už máme pro vás zajímavá témata, která teď neprozradím, protože jsem je zapomněl, ale zveřejníme na webu, takže budete se mít na co těšit. Myslím, že se nám podařilo ulovit docela zajímavé osobnosti. Jo, už vím, například pan Činčera přislíbil. Myslím, že bychom měli začít panem Činčerou právě v říjnu, takže myslím, že se máte na co těšit, to znamená obalový design. Já už nebudu déle zdržovat, děkuji všem, že jste přišli a předávám slovo Zdeňkovi Sládkovi, kterého tady vítám. Já děkuji za slovo. Já bych ještě představil paní inženýrku Jarmilu Bočkovou z jednoty České Budějovice, která nám přijde říct taky něco k tomu z pohledu právě klienta. Tak. Tak. Já bych začal tím, když jsme se s Filipem domlouvali na tu dnešní prezentaci, na ten dnešní seminář, tak on se mi svěřil, že dělá vždycky, než domluví nějaký to téma, tak si dělá takovou rešerši nebo takovou anketu, jak by mohlo být to téma atraktivní a zajímavý. A on říkal, hele, aby to bylo hlavně o té komunikaci s klientem, víš co, to zgruntované je to takový komerční. Ano, je to komerční. Já jsem jenom chtěl říct takovou věc. Já mám pocit, že vytvořit umělecky a esteticky hodnotný design pro knihu, pro nějakou výstavu, divadelní plakát, určitě bych neřekl, že to není náročný nebo něco takového, ale přeci jenom od něčeho takového se očekává, že to bude esteticky hodnotný a umělecký a já nevím co všechno. Podle mýho je daleko větší v uvozovkách výzva pokoušet se nějaký takový zkušenosti třeba z těch uměleckých oblastí získaný aplikovat právě v té komerční sféře a pak nejenom na té celorepublikové úrovni, ale i prostě v těch nejposlednějších městech a vesničkách. Ono by to jinak mohlo taky vypadat nějak takhle, kdyby jsme se o to nesnažili. Já přestože nejsem přítel nějakých, řeknu, filozofických a politických ambicí grafického designu, tak si myslím, že právě tohle je prostor,
jak jinak může grafický design kultivovat veřejný prostor, než právě prostřednictvím těchto nejposlednějších, nejkaždodennějších, nejnormálnějších věcí. Já bych řekl, že galerie se bohužel s až tak obrovským náporem všech normálních, obyčejných lidí nepotýkají. Jestli se účastníte pravidelně seminářů Unie grafického designu, tak na tom předminalým tady pan Procházka u jedné své ukázky mluvil o tom, že ti lidé z marketingu po něj něco chtěli a on to úplně tak nechtěl. Stejně tak, já nevím, jestli třeba znáte tuhlentu knížku, já ji mám osobně docela rád. Tam se na začátku mluví, že jsou ti grafičtí designéři a pak ti lidé z reklamy, z marketingu. Já si myslím, že to není úplně tak, nebo že by to tak nemělo minimálně být. Jestliže vznikají nějaký problémy mezi náma designérama a marketingem, tak potom to většinou pramení z nějakého vzájemného nepochopení a z neochoty pochopit se a to na obou stranách. Nicméně jsou to právě zadavatelé, lidé z marketingu, kteří nám dávají v podstatě podstatnou část zakázek, podstatnou část práce. Zase nemám čísla, ale troufám si tvrdit, že reklama, včetně tý regionální, včetně tý nejzapadlejší vesnice malého města, tak v součtu určitě dá víc než výstavy galerie a divadla a podobné věci. Já jsem si připravil takový malý kvíz. Chtěl bych na začátku určitě říct, že se to nemá týkat situací, kdy si s klientem nesednete osobně, kdy ty nějaký spory mají charakter obchodní nebo autorskoprávní a tak dále. Nicméně každý z vás dostal do situace, kdy jste klientovi předložili nějaký návrh a on začal komentovat a upravovat věci, které byly z hlediska toho prvního návrhu, z hlediska koncepce v podstatě nepodstatný. Setkal se s tím někdo schválně? Určitě, že jo. Jestli se někdo z vás dostal do situace, že se vám nepovedlo prosadit myšlenku, která byla buď třeba příliš revoluční, nebo naopak málo revoluční. Asi se každý z vás dostal do situace, že klient řekl, tak a teď něco vymyslete, nebo vymyslete, nápadům se meze nekladou, vy jste něco vymysleli a první reakce klienta byla taková, že by se dala popsat slovy, nevíme sice, co chceme, ale určitě víme, že nechceme to, co navrhujete. Možná, že se někdo z vás dostal do situace, kdy klient říkal, my bychom to chtěli moderní třeba, nebo luxusní, nebo prémiový. A při tom domlouvání té zakázky to bylo všem naprosto jasné, co ty slova znamenají. A když přišly nějaký první obrázky, tak se ukázalo, že si to každý představuje úplně jinak. Já jsem narazil na to slovo moderní. Schválně, co si kdo může představit pod pojmem moderní? Já věřím, že spousta lajků, a možná nejenom lajků, by si představila, nebo by si řekla, že toto je moderní. Problém je, že ten návrh, ten plakát je z roku 1955, takže co je potom moderní? Tak.
Každý se z vás se možná dostal do takové té typické situace, že jsme zákazníkům vysvětlovali, že ten design neděláme, ale pro vás, děláme ho pro ty vaše klienty, že vám by se to vlastně ani tak nemuselo líbit, hlavně když se to líbí, nebo když to bude fungovat na ty klienty. Tady u toho bych se trošičku zastavil. Já si tím nejsem tímhletím tvrzením tak úplně stoprocentně jistý. Ne, že by to neplatilo, nicméně k tomu A by se dalo říct i B. On je to ten klient, kdo s těmi našimi výtvory jde za svými zákazníky a bojím se, že i kdyby náš design byl na zlatou medaili, ale ten klient se s tím necítil nějakým způsobem stotožněný, tak to prostě nemůže fungovat. Pro něj je to nějaká zbraň, nějaký nástroj, jak oslovit klienty, a když tomu nebude sám věřit, tak to prostě nebude fungovat. Tohle platí samozřejmě, čím menší firma, tím to asi platí intenzivněji. Nicméně, i když bychom se podívali na nějaké velké firmy, tak určitě to tam bude platit podobně. Tam možná ten šéf, s kterým to budeme domlouvat, nepůjde sám přímo osobně za koncovýma spotřebitelema, ale bude muset o tom zase přesvědčit třeba svoje obchodní zástupce nebo prostě svoje podřízení, svoje kolegy, kteří už za těma koncovýma spotřebitelema budou. Když jsem na začátku říkal, že jakoby ti pracovníci marketingu a grafičtí designéři byli na opačné straně barikády, ačkoliv bychom měli všichni táhnout za jeden pro vás. Já jsem přesvědčený, že to má jeden hlavní důvod. Dneska je velice populární všechno svalovat na nedostatek komunikace, což bude i tenhle ten případ. Ta tíha za tu komunikaci padá na naše bedra, protože prostě my jsme ti dodavatelé, oni jsou zpravidla klienti, zákazníci, takže ne, že bychom museli snad klienta učit pracovat s Photoshopem, ale měli bychom my sami vědět a dávat to zákazníkům najevo, co při té naší práci zvažujeme, proč řešíme některé konkrétní věci tak, jak je řešíme, proč řešíme věci i v obecném slova smyslu. Měli bychom to prezentovat dostatečně srozumitelně a přesvědčivě. Já nevím, jestli znáte web Český klient. Já jsem tam vytipoval několik málo příspěvků, který demonstrují to, že na začátku té spolupráce a na začátku komunikace se stala někde nějaká chyba. Tady třeba máte nějakou představu, jak by měl návrh webu vašeho hotelu vypadat? Ne, nechám to na vaší kreativitě. Já jsem se nesetkal reálně s tím, že by klient neměl ve skutečnosti nějakou konkrétní představu, i když tvrdil, že jí nemá. Takže tady si myslím, že byla ta chyba, že tam ta domluva prostě neproběhla. Další tisková data. Dobrý den, v příloze je náhled tiskových dat, prosím o pečlivou kontrolu. Zdravím, je to dobrý, kolega se ptá, dokdy potřebujete finální texty. Tady zase neproběhlo to, že někdo nevysvětlil svýmu klientovi, jak ten proces probíhá, jak to funguje, že když se dostaneme do nějaký fáze, že prostě potřebujeme ostrý data, že když je dostaneme potom, tak je to nějaká, dejme tomu, více práce a tak dále, zdržení. To, co jste chtěli udělat, je sice něco, co jsme neřekli, ale ve skutečnosti chtěli. To by se mohlo zdát
že je to jako dobrý příklad, že se něco povedlo, aniž by se na tom nějak intenzivně pracovalo, nebo aniž by se na tom ti dva klient a designer domluvili, ale já si myslím, že to je taky příklad toho, že to nezafungovalo, ta komunikace. A shodou okolností to dopadlo, že ten výsledek pozitivní je tady věcí náhody, ne nějaký smysluplný práce, smysluplný přípravy. Aby ta komunikace mezi designérem a klientem fungovala, je podle mýho názoru důležitý dát klientovi vědět včas ty pravý věci a na úvod mu vysvětlit celý postup. Jde o to, aby neviděl klient nějaký přílišný detaily v momentě, kdy nejsou podstatní, protože ho budou rozptylovat od té hlavní myšlenky. A naopak je dobrý mu dát ty hlavní myšlenky jaksi explicitně najevo, protože by je třeba mohl zavrhnout v momentě, kdy už je pozdě, kdy už je všechno hotový. My jsme proto pojmenovali nějaký klíčové momenty, který je dobrý, aby klient znal dopředu, aby chápal postup, aby jsme se zbytečně nevraceli k věcem, co už jsou odsouhlasený v předchozích krocích. A celá ta podstata toho, co tady budu za chviličku prezentovat, je vlastně v té přípravné fázi na, řeknu, DTP, na tom konkrétním finálním zpracování, tam už je většinou pozdě na nějaký intenzivní komunikace o smyslech té práce konkrétní. A to všechno tady budu prezentovat na té značce z Gruntu. Tak. Celá ta příprava probíhala tak, že jsme se sešli v Budějovicích, sešlo se nás tam asi 7 v jedné místnosti, kolegové ze všech prodeje, nebo ne ze všech, vedoucí prodejen, vedoucí marketingu, protože tu privátní značku vlastně jednota nevyrábí sama, ale nechá si ji vyrábět, tak byl přítomen i jaksi zástupce výrobce. A bavili jsme se o nějakých základních věcech. Já jsem měl připravenou rešerši konkurence, měl jsem připravený obrazové ukázky z celého světa uzenin, když to řeknu. A následně jsme se šli podívat do jedné prodejny. Ta rešerše konkurence je v podstatě důležitá z toho důvodu, aby jsme věděli, do jakého prostředí tu značku budeme zasazovat. Aby jsme znali, řeknu, nějakou slovní zásobu v uvozovkách, která se tam používá v tom daném oboru, což zrovna uzeniny jsou na to takový specifický obor. Modrá je tabu, protože modrý maso znamená zkažený maso a tak dále. Mám tu k tomu nějaké obrázky. Ten druhý bod jsou ukázky napříč světem. My k tomu používáme různé knížky, různé obrázky postahované z internetu, abychom právě mohli diskutovat nad tím, co je moderní a co už není moderní, co je prémiový, co není prémiový, co je kýč, co naopak působí hodnotně. My v podstatě tyhle ty obrázky od kolegů z celého světa používáme právě k té diskuzi nad různýma variantama, aby jsme si mohli rychle představit, když někdo řekne, hele, co kdyby jsme to udělali černobílý, tak prostě najdem na internetu šup nějakou černobílou fotku a bavíme se o tom, jestli to působí tak či onak. Tady já bych chtěl říct jednu věc,
abyste nás nepodezírali z nějakého kopírování a z něčeho takového nekalého. Tady si pojďme otevřeně přiznat, že prostě těch základních tvarů, které používáme, základních nebo barvy, které používáme, tak už je vždycky někdo někdy na světě použil. A tohle to prostě používáme ve smyslu nějakých třeba nových souvislostí a tak dále. Já tomu říkám, že to tak jako pomyslně vybíráme z katalogu jako šroubky ze strojnických tabulek. Pak jsem zmínil tu návštěvu obecně místa prodeje. My jsme byli v budějovickém Globusu se podívat pak, jak ty vlastně uzeniny v tomhle případě fungují, jak jsou obvykle vystavovány, kolik je tam světla, jaká je tam zase konkurence, jaká je tam atmosféra, jak se k tomu chovají lidi, kteří tam přicházejí. Tak a další, poslední, čtvrtý bod pro ten úvodní briefing je ptát se a proč. A teď nemyslím to tak, že bychom snad měli pochybovat o tom zadání, co nám klient říká. Jde o to, aby jsme znali všechny motivy, proč oni to tak chtějí, aby my jsme byli schopni odvést tu práci dobře. Tak já tady mám vlastně, to zdaleka nejsou všechny značky, to jsou jenom ty, které měly nějakou buď tuzemskou souvislost, nebo regionální souvislost, nebo byly aspoň nějakým způsobem konkurenční vůči té plánované značce z gruntu. My jsme tu rešerži měli daleko, daleko širší, až i nějaké ukázky z Ameriky a z Německa hodně, z Rakouska a z Maďarska samozřejmě. Vlastně tyhle ty jsou ty značky, které jsou dole, mají asi nebo měly v těch debatách největší souvislost s těma záměrama, který jsme měli. Já ty všechny výhody a nevýhody toho nějakého postupu, který se snažíme aplikovat, shrnu na závěr. Já si myslím, že největší výhodou důkladného briefingu na začátku, důkladného zadání, to, že si poměrně konkrétně řekneme, jak ty věci budou vypadat, je očekávatelnost té naší práce z hlediska klienta. Ten ví díky tomu, že ho nečeká nějaký nepříjemný překvapení, právě to, že si představuje pod pojmem moderní nebo tradiční něco a my bychom mu přinesli něco úplně jiného, protože si to právě připravíme. Tak. Když máme za sebou ten úvodní briefing, tak se samozřejmě na chviličku zavřeme k nám do studia a začneme něco malovat. Ta první fáze, kterou se snažíme aplikovat, je skicování v ruce. Skicování černobílé, skicování v co nejmenším počtu variant. To černobílý a v ruce má jednoduchý důvod. Na té skice od ruky je vidět, že to není jenom nějaký nepovedený první návrh, že je vidět, že je to prostě skica a nemusíme říkat, jo, tohle by třeba takhle nemuselo být a tohle to bychom ještě nějak dodělali. Na tom je vidět, že je to prostě nehotový, že tam jde o nějaký nápad, že nejde o ladění detailů a podobných věcí. Nemůže se stát, že tím, že je to černobílý, tak se nemůže stát, že přinesete nějaký červený návrh a zjistí se, že zrovna červenou ten klient nesnáší, přitom věcně by to bylo v pořádku. Zároveň ta výhoda je v tom, že takový návrh můžeme připravit poměrně rychle a můžeme ho zároveň samozřejmě poměrně rychle změnit, když se ukáže, že jsme se třeba i přes veškerou snahu na tom začátku úplně nepochopili.
tím, že se bavíme už jakoby s klientem nad návrhama v takhle ranní fázi, má to celkem za následek to, že klient se stává jaksi spoluzodpovědný za ten projekt, spoluzodpovědný za ten tvůrčí proces. Má to takovou výhodu, že samozřejmě na konci, když by to za jiných okolností nevedlo k úplně nejlepším výsledkům, což samozřejmě nikdo nechce, tak přeci jenom je v tom i nějaká jeho práce klientova a tudíž nebude chtít schodit ze stolu něco, na čem sám participoval, co sám postupně korigoval. Nikdy se to ani nestalo, že by po takovémhle procesu nám klient prostě schodil tu věc takzvaně ze stolu. Já jsem ještě zmiňoval to, nebo je tam uvedeno, že co nejméně variant, to vychází z toho, že samozřejmě můžeme se bavit o vícero variantách, ale já si nedovedu představit situaci, že bychom klientovi doporučovali víc než jednu variantu. To, jak bychom mohli doporučovat víc než jednu variantu? Přesto teda my sami jsme skicovali ve víc variantách, aby jsme my mohli tu jednu nějakým způsobem doporučit. Tady možná bych k tomu ještě řekl to, že vlastně my jsme vyvíjeli nejenom grafiku, ale bavili jsme se o tom, jak se ta značka bude jmenovat, jaký bude název, tak to samozřejmě dalo automaticky těch variant o něco víc, než když je jméno, název daný. Tady jsou i nějaké varianty toho kartonového stojanu, co je tamhle. Tady to vzniklo tak, že dejme tomu první návrh nejdřív nebyl úplně 100% akceptovaný, takže jsme to rozpracovávali na nějaký další návrhy, aby jsme se vrátili k tomu prvnímu. Tohle to už souvisí, řeknu, s rozpracováváním nějakých větších detailů, jestli černobílé nebo plnobarevně a tak dále. No a to bylo v podstatě jakoby to nejzajímavější nebo to nejzásadnější a to byla ta příprava, pokud se s klientem domluvíme na věcech, jak budou poměrně konkrétně vypadat, tak už to není o ničem jiným, než pozbírat všechny chybějící podklady, pustit se do focení, pustit se do retušování, pustit se do ilustrování a samozřejmě to není tak, že bychom pak přišli až s hotovým produktem, ty věci konzultujeme průběžně, nicméně ten základ musí být na začátku, protože by jinak tahle práce trvala strašně, strašně dlouho. Tady jsou pak výsledky. No a já bych poprosil vás, kdybyste nám řekla něco, jak jste to viděli vy. Takže dobrý večer. Moje jméno je Jarmila Bočková, jak už bylo řečeno, pracuji v jednotě České Budějovice, která je správce prodejen malých tref a velkých supermarketů Ternu, které jsou teda po celé České republice. Pracuji na pozici vedoucí oddělení marketingu, takže zastávám tu druhou stranu těch lidí z marketingu, takže vy jste teď v přesile, tak doufám, že mě potom nezbijete, pokud jste měli s kolegy nějaký problémy nebo něco jiného. A jenom co bych vám k tomu řekla, by bylo to, že vlastně potvrdím ten proces vzniku té značky jako takové. My, než jsme oslovili agenturu Dost dobrý design, tak jsme vlastně měli představu, že chceme zavést na trh úplně novou značku uzení, měli jsme výrobce, měli jsme tak nějak představu, co by ta značka komunikačně měla obsahovat a jak by měla vypadat. To bylo všechno.
na základě briefingu, nějakých rešerží a potom tady těch skic jsme vyvinuli už tyhle ty finální vizuály, co vidíte. Jak ta značka vlastně si stojí? My jsme ji zaváděli 7.12.2011, těsně před Vánoci. Nahrazovali jsme tradiční regionální značku uzenin, takže nebylo jednoduchý tady tu značkou projet. Naše orientace byla čistě na to, co zákazník přijde a uvidí, takže žádná reklama v televizi, ani rádio, nic takového velkého, jakoby masového nebylo. A teďkon v současné době se můžeme pochlubit s tím, že expandujeme i do celé České republiky. My jsme tyhle ty výrobky nechávali exkluzivně zatím jenom v jižních Čechách, na našich ternech, protože tam je jednoduchý si to řídit, že? Máme to pod palcem, zbudějí se to všude kousek. Nicméně teďkon v současné době tuším, že od 1.8. kolegové sortimentáři připravují na ostatní zbylá terna, která jsou v republice, uvedu příklad Olomouc, Hradec Králové, Zlín, Jihlava. Takže tam všude budou tyhle ty výrobky možnosti zakoupit. Proč jsme tuhle tu značku zaváděli, bylo, abychom měli další důvod, jak bychom se odlišili od konkurence, protože to je vlastně naše základní strategická výhoda. Takže to je za mě asi všechno. Já jen myslím, jestli k tomu máte nějaké otázky, to bude za mě asi všechno. A ještě jednou bychom teda poděkovali agentuře, že nám to tak pěkně vymyslela. Já jestli se můžu pochlubit i ještě jednou věcí, vlastně já to svádím na to, že jsme začali, nebo že jsme věnovali té přípravě takovou váhu a tolik času, tak vlastně veškerá práce na tom probíhala vlastně bez připomínek nebo s minimem nějakých jakoby technických dolaďování, ale velice, velice hladce to probíhalo úplně všechno. Tak. No a já jsem říkal, že se pokusím zhodnotit nějaký námitky, které byste proti tomuhle způsobu mohli mít. První, co mě napadlo, je, jestli taková cesta nepovede k příliš konformním a tuctovým řešením. Moje zkušenost ukazuje, že to tak není, že právě díky tomu, že můžeme pracovat na začátku s různýma obrázkama, designama z celého světa a povídat si o tom s klientama, můžeme jim trošku rozšířit třeba i obzory, tak se nám povede prostě tu a tam dostat nějak dvě různé věci do nějaké nové souvislosti a naopak se těm tuctovým řešením trošičku vyhnout. Zároveň není nikde psáno, že ta inspirace musí být čistě jenom v grafickém designu a čistě v tom konkrétním oboru, který s tím zákazníkem probíráme, v tomhle případě maso uzeniny, ale může ta inspirace samozřejmě probíhat daleko v širším slova smyslu a v čím více širším slova smyslu, tak tam můžeme najít daleko zajímavější nové souvislosti. Co když klient odmítá komunikovat na začátku hlavně? Tak to je potom samozřejmě složitá situace. Já bych řekl, že to je typický problém všech výběrových řízení, proto víme, jak často dopadají nebo spíš nedopadají. A na to já mám osobně jedinou radu: utéct dřív, než je pozdě. Je samozřejmě nutný, aby za toho klienta komunikoval někdo, kdo má rozhodovací pravomoci. Když se tak nestane, nebo když nemáme příležitost mluvit s tím pravým člověkem, tak samozřejmě můžeme všechno tohle projít, udělat krásný nějaký nový návrhy a pak přijde někdo, kdo tu rozhodovací pravomoc má. A je to všechno jinak. Mně se osobně stalo letos na jaře, že majitel firmy dal svojí kolegyni
jaksi volné ruce, aby se postarala o marketing, o nový vzhled firmy a nakonec rozhodoval v podstatě i za jejími zády. Což ale je na druhou stranu věc, kterou prostě zvenku člověk nemá samozřejmě šanci odhalit. Proto taky, jestli je to záruka, že ta zakázka dopadne úspěšně, samozřejmě záruka to není. Nicméně já bych řekl, že tenhle ten postup výrazně zvyšuje šance, že budou obě strany, hlavně klient, spokojení. Výhody vidím právě v tom jednodušším prosazení nějakých nových myšlenek, nových souvislostí pro klienta, rozšíření obzorů, tím, že máme možnost mu ukázat něco, co by si třeba sám nedoved představit. Zmiňoval jsem očekávatelnost práce. Tím, že mu prostě ukážeme něco, načetneme něco, ještě než je všechno hotovo, tak ten klient daleko víc ví, co ho čeká v průběhu a co ho čeká na konci. O té spolu zodpovědnosti jsem taky už mluvil. Z toho vyplývá jedna poměrně podstatná věc a to je pak snadnější implementace. Ten klient potom samozřejmě ve firmě prosazuje něco, o čem sám může říct, že do jisté míry jeho vlastní dítě. A myslím si, že když za klientama budeme chodit s takovýmhle širším ansámblem, takovýmhle širším vybavením, tak budeme určitě vnímaní jako zase větší odborníci a to naše slovo bude mít trošku větší váhu, když řekneme, nebo když se budeme snažit vysvětlit klientovi, proč je to zrovna červený, tak proto třeba bude mít větší pochopení. A nějaký shrnutí na závěr je, že klient není nepřítel, komunikujme s ním. Klient nezná naší práci, ne proto, že by byl hloupý nebo zlý, ale protože třeba neměl v některých věcech příležitost se vůbec setkat a proto je potřeba to vysvětlovat nějakým srozumitelným způsobem. Poslední myšlenka k tomu srozumitelnému způsobu. Já jsem se setkal, jeden můj známý, který je zahradní architekt, si víceméně sám postavil nový web, akorát když jsem se na něj podíval, na ten web, tak jsem zjistil, že je až příliš podobný webu jednoho světoznámého architektonického studia, který radši nebudu jmenovat, tak jsem ho na to tak jako jemně upozornil, že to se úplně jako nedělá. A dostalo se mi jaksi zahrnujícího vysvětlení, že to není kopie, že a teďka to šlo přes filozofii Immanuela Kanta, přes tvary zahrad, kde si na Balkánském poloostrově a tak dále. A tohle ten způsob vysvětlování není asi to, co mám na mysli. To byla asi poslední myšlenka moje. Někdo z vás hned nějaký dotaz? Já jeden mám, tak možná začnu, jestli se nikdo nehlásí. Ty jsi říkal, že máme přistupovat k lidem z marketingu jako k partnerům. Problém je v tom pro mě, že stejně jako jsou dobrý grafický designéři a špatný grafický designéři, tak jsou na pozicích v marketingu lidi, kteří vědí, co dělají, a omezený blbci. A kteří nemají vůbec páru o tom, co dělají, přečetli si dvě knížky o marketingu a stali se odborníkama. A ty musíš jednat s člověkem, o kterém víš,
že rozhoduje špatně, že tu firmu nebo společnost nebo organizaci vlastně poškozuje a jeho rozhodnutí jsou k ničemu. A ty bys to za normální okolností odmít, třeba tu zakázku, ale protože pro tu firmu pracuješ dlouho a najednou se vymění nějaká pozice a musíš jednat s člověkem, který neví, co dělá, co s tím? Jak tohle bys řešil ty? No, to je těžká otázka. Já přemýšlím, že asi zrovna v současné době v nějaké takové pozici jsem. A vypadá to, že asi nebudeme spolupracovat. To se asi každý musí říct, jestli mu to za to stojí nebo nestojí. Protože když samozřejmě někdo rozumět nechce, tak nerozumí. No. To je asi ten případ, když jsem na začátku říkal, že se to týká toho, kdy řeknu, spor není v nějaké osobní rovině nebo prostě na podobný bázi, takže pokud je, neměli bychom to říkat, pokud je klient blbec, tak je to o tom, aby jsme si vybrali, jestli nám to za to stojí nebo ne. Já jsem zmínil, že jsem v podobné situaci a můžu si dovolit o něčem takovým vůbec uvažovat, jakoby o ukončení té spolupráce, nemyslím nějaký třískání dveřma, to samozřejmě vůbec ne. Protože drtivá většina mých klientů je jakoby velice, velice rozumných a vstřícných a naopak jsou to hlavy prostě otevřený a rádi si o tom povídáme, o těch věcech, co děláme. Díky. Má někdo nějaký dotaz? Dobrý den, moje jméno je Šárka Šatrová, jsem ze 4. prostoru z ateliéru designu. My se s touhle situací setkáváme možná častěji, na kterou byste se tady dotazoval, vzhledem asi k šíři zákazníků, klientů, potenciálních klientů, které máme. My pracujeme jak pro velmi lokální klientelu, řekla bych až velmi privátní a úzkou, až pro firmy nadnárodní. Nikde není záruka toho, že člověk z marketingu, ať už stojí na jakékoliv pozici, nebo je to v uvozovkách pouhý majitel společnosti, že se tam ty kvality nějak garantují. Nám se osvědčila jedna věc, kterou se snažím praktikovat a zbavuju tak naše grafiky, jednoho mám tady vedle sebe od nás, té tíže toho rozhodování. Zaprvé máme pravidlo, že prase s mašlí neděláme. Říkáme tomu prase smašlí, neuděláme nic, s čím bychom se nestotožnili. Takže i když dojde k nějaké fázi číslo 2, rozloučíme se s klientem a přesto u nás vlak nejede. Tím si chráníme vlastní jméno a kvalitu té práce. Ne vždy na 100% se nám to podaří, to je upřímnost, to prostě to víme všichni. Na druhou stranu to, co se nám opravdu velmi osvědčilo, je klasický koučovací rozhovor s potenciálním klientem nebo se zákazníkem nebo s člověkem z marketingu formou otázek ho navést k tomu, co vlastně chce a přestože přichází a buď vůbec neví, co chce, nebo si myslí, že něco chce, tak ho často přivedeme k cíli, který to zadání nějakým způsobem definuje a to zadání najednou tam nastane ten aha moment a ten klient zjistí, že vlastně chtěl úplně něco jiného. Zase jsme v té samé fázi jako předtím, buď si porozumíme, nebo se rozloučíme. Ale to není prosím vydírání z naší strany, že bychom trvali na tom, že tvoříme pouze s dvěma barvama a on chce tři. Takhle to není. Ale i my máme nějaký potenciál, neumíme všechno, takže buď se nepouštíme do některých věcí, které neovládáme velmi dobře, a nebo naopak si na těch věcech profesně trváme a potom je neděláme, ty pro nás neslučitelné. Takže bych doporučila, abych to ještě jednou shrnula stručně. Určitě výst kvalitní rozhovor s tím klientem, jsou na to určitá pravidla, já to nazývám koučovacím rozhovorem. Já nevím, jestli tam bylo něco, na co odpovídat, ale určitě já si myslím, že
to, co jsem se snažil říct a to, co říkáte vy, je nějakým způsobem kompatibilní. Takže ano, já tomu akorát neříkám koučovací rozhovor, tenhle výraz nepoužívám, ale přesně tak. No. Tam si myslím, že je jenom důležitý, jak říkáte, jak jste říkala, ten případ dvě barvy nebo tři barvy, tak si s tím klientem popovídat, že pokud je pro vás něco nepřijatelný, tak já bych mu třeba se snažil vysvětlit, a to asi děláte taky, proč je to pro vás nepřijatelný, případně pro nás nepřijatelný. No a buď se to povede vysvětlit, anebo se to nepovede vysvětlit. Tam je samozřejmě taky otázka, v jaký fázi té zakázky k takové situaci dojde, když je to někde na konci, tak už je v tom hodně hodin, hodně práce a ta vůle ke kompromisu je logicky větší, když je to někde na začátku, tak samozřejmě pokud si s někým, kdokoliv z nás, jakýmkoliv klientem osobně nesedne, tak to asi nemá smysl lámat přes koleno, proto já myslím, že práce designéra by měla být taková, jakoby, jak to říct, no prostě nepečeme rohlíky, nic proti rohlíkům, ale s těma klientama se potkáváme dnes a denně, takže i nějaký, nemyslím, že nutně osobní sympatie, ale určitě by neměly být nějaký osobní averze. Dobrý den, Jan Řezníček. Vy jste mi to teda trošku vzal z úst, já jsem se chtěl zeptat tady kolegyně nebo i vás, jak to odstoupení řešíte ve fázi, kdy to je, jak byste naznačil, jakoby už hodně rozpracovaný. Řekněme, že máme smlouvu, jsou dané zálohy a teďka po nějakém měsíci, dvou pracích, všichni v tom mají spousta jakoby prostředků, času a tak dál, tak narazíte na to, že klient vám to začne všechno rejectovat, prostě není schopen přijmout nic, vy nesouhlasíte s tím, co on by chtěl, tak jestli to zakázku prostě odepíšete nebo máte smluvně ošetřený po nějakých fázích financování, nebo jak tohle řešíte? Děkuju. No já musím říct, že popravdě řečeno jsme se do takové a podobné situace zaplať pánbůh nedostali, že bychom měli skoro hotovo a najednou klient by řekl, že ne. Možná je to díky těm přípravám, že si prostě na začátku ty věci vysvětlíme, na začátku se sladíme na stejnou vlnu, a ten klient je od začátku toho projektu u věci, podílí se na tom svýma rozhodnutíma, nějakýma konzultacema, takže tím pádem by na tom konci shodil i tu vlastní práci. Čili nám se vlastně nic podobného fatálního nestalo. Neříkám, že bychom se pak mohli dohadovat o nějakých detailech, budiž to určitě ano, ale nic fatálního si nevybavuju. Já myslím, že jsi poznamenal docela zásadní věc, aspoň pro mě, abych si rozuměl s tím klientem, pro mě je to hodně zásadní a svým způsobem si i vybírám tímto způsobem klienty, to znamená, když mi moje podvědomí říká, tady něco smrdí, tak se, dřív jsem tomu nevěřil, ukázalo se, že to byla chyba, protože vždycky z toho pak byl hrozný průšvih, zbytečný hádky, zbytečný nedorozumění a zakázky se vlastně nikdy nerealizovaly pro ty klienty, se kterými jsme si nesedli. A já to používám i opačně, když učím nebo přednáším pro lidi, kteří jsou na té druhé straně barikády, to znamená, jsou to ty designéři nebo lidi z marketingu, a já se jim snažím vždycky vysvětlit, že to, že si s tím grafickým studiem porozumějí, je minimálně 50% úspěchu. Protože když spolupracujete s někým, kdo je nejlepší studio na světě, ale hádáte se celou dobu, tak si myslím, že ten výsledek nemůže být dobrý, protože tam panuje takový stres, který má ten klient, protože se vlastně bojí zavolat tomu grafickému studiu, aby mu něco zvětšili, protože se nechce hádat s tím grafikem o zvětšení, zmenšení, změnu barev. A stejný stres má i ten grafik, který říká, nebo který se bojí, že mu zavolá klient. Takže já myslím, že tohle je jako docela zásadní věc, kterou myslím, že český klienti dost podceňují, že tak spíš jako, to je třeba i problém těch soutěží, na kterých se neustále naráží v diskusích, že když vyhrajete, když oslovíte nějaký stovky lidí a získáte logo nebo design čehokoliv na základě soutěže, tak můžete zjistit, že ten, kdo vyhrál, je naprostý morous, se kterým nechcete spolupracovat ani minutu. A co teď? Prostě musíte mu zaplatit, musíte s ním spolupracovat. To je šílená situace a jsem rád, že do soutěží nechodím, aby mi vlastně nepřipadl klient pak nějaký, který by mi nebyl sympatický.
Ne, to je jak říkáš, ono to možná zapadlo, ale klíče v té nějaké úvodní fázi. Ono samozřejmě ten briefing nemá být schůzka na 20 minut. To je v podstatě v Budějovicích to bylo de facto na celý den, o 3 hodiny u jednoho stolu. A pak jsme ještě jeli v uvozovkách na výlet, takže jsme měli možnost se potkat, měli jsme možnost si mezi tím popovídat i o jiných věcech, než čistě jenom o těch pracovních, a prostě jsme si nějakým způsobem sedli a klapnulo to. Čili to je v podstatě jakoby možnost odhalit i nějaké případné osobní antipatie a sympatie. A musím říct, že mě napadnul ještě jeden postřeh, když jste se ptali, a co když je zrovna někde na nějaký úrovni, řeknu, rozhodovací někdo méně sympatický, abych to řekl zdvořilejš, tak já bych řekl, že zase tyhle ty situace až zase tak moc nenastávají, protože ty kolektivy se tak nějak tvořejí svůj k svému, a když je ti nesympatický z té firmy jeden člověk, tak to ještě zase tak moc neznamená, ale když už dva, tak už je pak nesympatická celá firma. A na druhou stranu, když je někdo ve firmě sympatický, tak zvlášť když je to šéf a vybírá si svoje kolegy, tak si vybere zase někoho k sobě prostě v podobné nátuře, a pak to funguje, když se potkáme napříč prostě s kýmkoliv z té firmy. Dobrý večer. Bych se chtěla zeptat, jak řešíte možnost autorských práv, když uděláte návrh, ten návrh je pod vámi, pak se může stát něco, že se buď to vymění, někdo, rozejdete se v té práci a ten další, ten návrh, který částečně vám zaplatil nebo částečně ho s váma skonzultoval, dál používá, v případě ho mění nějakým způsobem, a nebo vůbec jako celkově si jenom vyzobe něco, co si používá, a dělá si to třeba s jiným grafikem. Čili jestli to chápu správně, na straně klienta člověk, se kterým jsme jednali, odešel a je tam místo toho někdo jiný, to je samozřejmě nepříjemná situace. To je pak o tom jakoby začít ten proces víceméně, proces poznávání se, začít víceméně znova od začátku. Pardon, já jsem myslela ty autorský práva, že? Vy odejdete a teďka ty autorský práva, jestli máte ošetřené nějak mezi sebou, nebo jak byste to řešili? No, určitě máme autorský práva ošetřený nějakýma všeobecnýma obchodníma podmínkama, který už tady byl seminář na toto téma, tak to bych ani nějak nerozebíral. Nicméně vybavuju si jednu situaci, že skutečně na straně klienta odešel člověk, s tím novým jsme, ne že bychom si vyloženě nesedli, ale prostě měl jinou představu, měl nějaký svoje dodavatele, pokračovalo to po úplně jiný linii, takže vlastně ta naše práce se tam dál vůbec nepoužívala, bohužel teda, ale takže nebylo vlastně co řešit. Jinak, jestli váš dotaz chápu dobře, tak je to častý téma grafických designérů a obvykle neřešitelný. Pokud neděláte, jak říkal Zdeněk, nemáte podepsané smlouvy a nemáte všeobecné obchodní podmínky a podobné dokumenty, tak si myslím, že z toho začarovaného kruhu není moc cesty ven. Pokud trváte na nejrůznějších podpisech a děláte to tak, jak doporučoval například magistr Robert Novotný při jednom semináři právě na toto téma, který je teda bohužel k dispozici jenom členům Unie na interním webu, tak se obávám, že moc šancí nemáte. Pokud jste členkou, tak ten seminář jeden z prvních, tuším, že byl, že ho, určitě byste ho tam našla v archivu videí. Zase platí těžko na cvičišti, lehko na bojišti, čili příprava. Já jsem, ono to taky možná trošku zapadlo, nejenom s klientem procházíme ty jednotlivé stádia té zakázky, ale na začátku je samozřejmě důležitý mu o tom říct, že to tak bude probíhat. Ne, aby
byl překvapený, a vy jste mi poslali jenom od ruky nějaký obrázky, já jsem myslel, že mi pošlete třeba hotový web už skoro po 2 dny od toho setkání, co jsme měli. Tak ne, to je, myslím, že je taky samozřejmě velice důležitý klienta seznámit s tím vůbec, jak to bude probíhat a mít podepsanou smlouvu nebo nějakou objednávku s obchodníma podmínkama. To jsem do toho tématu se ani nepokoušel zařadit, protože to je téma na seminář, který už tu byl. Pro vás je to samozřejmost, ale pro řadu lidí ne. Má ještě někdo nějaký dotaz? V tom případě ti, Zdeňku, děkuju, že jsi přijal účast v našem semináři a těším se s vámi na setkání nejspíš v říjnu 2012, kdy budou semináře pokračovat. Já vám děkuju za pozornost.